Ahoj, včera jsem si koupil nový držák na telefon, na řídítka, tak se s váma chci o to podělit. Je to tohleto od firmy SPGIGIT. Je to vlastně komplet držáku na telefon a zámku, který se lepí zezadu na kryt telefonu, který se tam docvakne. Prodávají to i zvlášť, když to koupíte takhle dohromady, je to samozřejmě levnější. Většinou mají to na iPhony, celý jakoby s tím zadním krytem i a s voděodolným krytem. Ale jakož já nemám jabko, takže jsem si koupil tohle ten univerzál. A tohle to vlastně stojí 2200 Kč, což je myslím fajn cena, je to docela jednoduchá instalace, tak se na to podíváme. Tady vlastně ten držák. Tady se do toho leze. No, zalepený to mám tak pořádně. Takže tady je vlastně ten samotný držák, třem samolepka. Nalepíte na kryt telefonu a tady už je ten otočný zámek potom, kterým se to tam bude dávat. Tady máme. A tady máme ubrousek na utření, aby se to odmastilo to místo, kam to chcete nalepit, což je šikovný. A tady potom jsou různý nějaký uchyty. Taky lepící. Asi to má více do použití. Tak a tady v tom bude ten samotný držák na řídítka. Když jsem to včera kupoval jsem to v Classic Wheels, což je skvělý místo, kam se určitě zajděte podívat, tak jsme tam s klukama ten jejich vystavený kousek zkoušeli na moji motorku a šlo to tam skvěle, takže vím, že to funguje. Tak. Tady vlastně tohleto je část, která se přidělá na řídítka. Tadyhle máte různý, vlastně je to měkká guma, aby se to dalo stáhnout. Pořádně nepoškrábali jste řídítka, ale aby se to pořádně stáhlo. Tady víc verzí, tadyhle je taky ještě jedna, vlastně jakoby vložka. Tak a tadyhle je šroub náhradní, vypadá. Tadyhle je imbus, kterým se to všechno dotahuje, což je super. To krásný, že vlastně celý tohleto můžete mít hozený v baťohu s tím imbusem a dát si to prostě na ty řídítka, jenom pokud to opravdu potřebujete, no, a jinak to tam nevozit. No, to bude otoční, má to tady vlastně zoubky, jak vidíte, takže se to dá nastavit, jak to člověk potřebuje a pak se to vlastně nehne už. Není to o tom, že by to bylo hladký a museli jste to každou chvíli dotahovat, protože by se to hýbalo. Takže takhle se vyšroubuje ten šroub, nastrčíte to na řídítka, vlastně potom naštelujete tohleto, jak to člověk potřebuje. Našroubuje se to zase a pak tady na to se dá taky natočit a tam už si pak dáte ten telefon, jestli ho tam chcete mít takhle, že jo, anebo takhle. No, myslím, že solidní konstrukce určitě a zatím jsem na to slyšel jen pochvalu. Takže jsme krátili motorky a jdeme na motor. Jak vidíte, držák je namontovaný. Myslím, že to vypadá dobře. Jak to neruší tenhle.
telefon tam drží dobře, je tu na úrovni budíků, takže to nebude, budu to mít v jedné rovině, což je super, nebudu muset hlavu nějak extrémně sklánět. Myslím, že to bude bytelný a dobrý. Prodal jsem s ním celou Prahu a víme všichni, jak to v Praze skáče. A ten telefon se ani nehnul. Fakt ten držák je super. Je fakt příjemný mít to ve stejné rovině s budíkama, takže člověk nemusí koupit někam níž nebo někam úplně jinam. Jo, je to fakt pecka. Krásně se to z toho odendává, když přijete třeba na mezníku nebo někam a hned to tam zase člověk může rychle dát. Jo, je to fakt super. Povedený. Určitě tenhle držák doporučuju za sebe, koupíte to u kluků Classic Wheels. Kam se teda zajďte podívat každopádně, protože je to super místo. Takže vidíme se příště. Čau.